Well, thank you, everybody. It's a pleasure to be in a group of like-minded people, I would say maybe like kindred spirits, and honored to be here. Děkuji vám mnohokrát za přivítání. Je mi skutečně velkým potěšením být mezi takovouto skupinou podobně naladěných lidí a velmi si toho považuji. So I want to talk a little bit about the background before this, right? So já bych chtěla nejprve říct nějaký úvod k tomu, nějaké pozadí. So music therapies, there are a lot of different kinds that have come from different disciplines. Řekněme, těch hudebních terapií je spoustu druhů, které vychází ze všech možných různých disciplín. So I'm even learning today from some of you the different kinds that exist. And musical nutrition is a system for integrating these, but also making them more accessible and engaging in different types of settings. Takže i z dnešních přednášek nebo včerejších jsem si vzala velkou inspiraci a hodně jsem se to naučila. A řekněme, to, co já nazývám hudební výživa, je propojení mnoha směrů, mnoha terapií, ze kterých vycházím z různých systémů. Do I just press? Okay. So it is essentially an integrative approach. And why do we need an integrative approach? Takže víceméně je to integrativní přístup. A proč zvolíme takovýto integrativní přístup? So I worked as a therapist for a number of years, and more I'm less about an individual diagnosis of a condition and more about the different factors of what's happening in the person. A víceméně je to víc a víc, řadu let už pracuji jako terapeut a mnohem méně mě zajímá nějaká konkrétní diagnóza, ale je to o tom vlastně, co vše v tom člověku je promítáno, co se tam děje. And what we're seeing more often than not is that conditions are frequently overlapping. Depression is almost always tied with trauma. Anxiety is some low level of depression. Addiction is involving some level of trauma and depression. So everything is always very interlinked anyway. A to, co mnohem častěji vidíme, že třeba deprese je velmi často propojená s traumatem, nebo nějaké stavy úzkosti nebo strachu se propojí s něčím dalším. Víceméně, řekněme, ty diagnózy se překrývají nebo jsou velmi úzce propojené jedna s druhou a mají řadu souvislostí. And what mental health research is more and more showing is that mental health is very multidimensional. There are psychological elements, your beliefs, your perception, the kinds of culture around you, the social relationships, your biological, physical genetics. Julene by se nechala uníst a ne vždycky už po těch 2 dnech ta paměť už taky trochu dostala zabrat. Takže to, co tam víceméně vidíme, je to, že to mentální zdraví je složeno ze spoustu složek. Je tam toho zahrnuto velké množství, co je vlastně zapojeno. And music and art therapies are actually the way that we can address things on multiple levels, psychological, biological and social. Takže to, co vidíme v tom zapojení těch hudebních technik, se dostáváme jak na tu mentální, ale i fyzickou, emoční rovinu a jsme schopni pokrýt všechny z nich. Right, so we're evolving traditional music therapies to use them in a more integrative way and also to use them in a more interactive way. Takže ty klasické hudební terapeutické směry používáme, řekněme, modernějším, posunutějším způsobem do integrativního stavu, aby docházelo k integraci. And why do this? Because now the need is bigger than ever. Vlastně proč to děláme je, protože současná potřeba je mnohem větší než kdykoliv předtím. For example, depression affects 2.7 million children in the USA. Například depresou jsou postiženy víc než 2,7 milionů dětí v Americe. And in the UK, 1 in 4 children has a diagnosable mental health condition. A 1 ze 4 dětí v Anglii má diagnostikovanou nějakou mentální poruchu. And we also know our mental health services are completely overrun. So the child and adolescent mental health services, there are hundreds of thousands of children in the waiting list.
maybe 70% will never even get seen. A víceméně všichni ty terapeuté nebo ty kliničtí pracovníci jsou obrovsky přetíženi a víceméně pouze malé procento těch dětí má šanci, aby se k někomu dostali. Je to zhruba 7% a ten zbytek je na čekacích listinách. So we have a situation where the traditional approaches, let's say like medicine and talking therapies, aren't working as with the multidimensionality, and also we have a significant need where we need to use other things outside of traditional medicine to reach an impact. Takže víceméně ty klasické způsoby medikace nebo přístupu k tomu nemají ten multiúrovňový přístup k tomu a nejsou schopni to přesáhnout v tom přesahu, jaké ty další alternativy jsou schopni se zapojit. So now I want to talk about why music and what can music do. Takže chci nejprve hovořit, proč hudba a co hudba může udělat. So music affects all areas of the brain. Takže hudba zapojuje nebo spíš méně má dopad na všechny oblasti mozku. Memory, attention, motor control. Paměť, pozornost, motorickou kontrolu. Emotions, perception. Emoce, vnímání. Executive function and speech and language. Takže exekutivní funkce, účinný jazyk. And within these we have more things like, sensory processing and different human capabilities. Taky zahrnuje to senzorické věmy, lidské schopnosti a další. And beyond this we also have social interactions, so building psychosocial skills, building community and different ways in which we can socially engage music. A taky sociální schopnosti jsou zapojování, sociální interakce, sociální chování, způsoby vztahování se a to vše v tom také hraje roli. So there's a number of main forms of music therapy. Takže jsou 4 hlavní formy hudební terapie. Psychodynamic music therapy, which is more of a dynamic psychotherapeutic process. Takže psychodynamická, kde je to více psychospirituální nebo psychodynamická terapie. Neurologic music therapy works with different brain areas. Takže neurologická, která pracuje s rozdílnými částmi mozku. Music and movement and dance therapies are also something that is used frequently. Takže hudební a taneční, která využívá tyto směry. And trauma-informed art therapy, so how to work with visual arts together with music. Takže trauma a umělecká terapie, jak propojit vlastně práci s traumatem, s uměním nebo s vizuálním projevem. So these are the ones that are officially recognized, where you can, work as a music therapist in a hospital or in clinic. It's a sort of registered profession of music Řekněme, therapy. tyto 4 jsou oficiálně registrovány, uznávány a můžete s nimi pracovat jako oficiální terapeut. And beyond this, we also have a lot of different types of art, healing, health modalities, sound technologies, which are also doing things that we can measure. A pak máme řadu dalších všem možných, řekněme, hudebních technik nebo terapeutických technik, které se taky dají měřit a které můžeme prokázat nějaký efekt a vliv. And one of the things that we noticed in terms of why aren't music therapies being used more, it's because the outcomes are not being measured as in the best way. A řekněme, jeden z důvodů, proč nevidíme, že by ta hudební složka nebo ta muzikálně terapeutická složka se více využívala, že nejsou, řekněme, měřeně nebo vyhodnocováni zatím vhodným způsobem. So for example, in early years intervention, they have standard sort of ways that they measure, but when you do a sort of musical creative intervention, například v té časné intervenci, tak pokud bychom chtěli používat i tu hudební intervenci, we're changing different things. So what they're measuring is not capturing the kinds of things that we're changing, and so they think it's not doing anything. Například pokud je to vyhodnocováno a měřeno, tak oni vlastně vyhodnocují a měří něco jiného, než to, co až se následně děje, takže oni pak mají pocit, že to vlastně nefunguje nebo neposkytuje to, co by od toho vlastně chtěli. So a big part of the musical nutrition system is looking at outcomes and how to measure the different kinds of outcomes. Takže jeden z důležitých složek toho hudební výživy nebo muzikální výživy je, jaké výstupy z toho můžeme mít a jaké lze také měřit.
And when we do this, we realize we start to become very unique and we start to become very strong. A zjistili jsme, když jsme si to uvědomili, že jsme v tom velmi jedineční a také velmi silní a velmi dobří. For example, in traditional therapies, there is the wheel of tolerance. So how much someone can tolerate in a session. Takže v klasické terapii, tak tam se vychází z takového faktoru, kolik toho člověk je schopen víceméně zvládnout, co je ještě unesitelné během toho jednoho sezení, aby zvládl, čemu se pověnovat. Now, when we work with creative therapies, we also have the circle of capacity. Takže když máme tu naši ten typ terapie, tak se pracuje vlastně jakby s kruhem kapacity, co je schopen jako kapacitně obsáhnout. Their capacity for joy, their capacity for emotional regulation, their capacity for interpersonal skills. Takže kapacita, schopnosti pro radost, vlastně interakce. Interpersonal. Takže interpersonální kapacita také. And when you measure things this way, you actually see that we're doing a lot more than traditional therapies. Pokud to budeme měřit takýmto způsobem, uvidíte, že ten vliv nebo ten účinek je mnohem rozsáhlejší nebo větší než u klasické terapie. So there's a couple of main domains that we look at in terms of outcomes. Takže jedna z těch hlavních domén, jak se díváme na ten výsledek, je takováto. So one is functional outcomes. For example, using different types of singing techniques to improve speech, that they couldn't speak a certain way before. It's where the musical outcome translates to a functional outcome. Takže třeba funkční výstup je takovýto, že používáte-li různé zpěvové nebo zpěvní techniky u člověka, který neměl schopnost se třeba orálně vyjádřit při mluvení, tak potom vlastně po těch aplikaci těch zpěvových technik je schopen se vyjadřovat úplně jiným způsobem, než předtím, čehož předtím nebyl schopen dosáhnout. And the other one is measuring biomarkers. So for example, someone will start in a certain brain state with their brain wave and their heart rate in a certain place, and we'll use the music to bring them into another state, and we will have the biological markers for both. Další měří třeba biologické markery. Když začneme měřit určitý stav vědomí nebo stavu, v jakém ten člověk je, tak po té terapii se dostane někam jinam a opět jsme schopni vlastně změřit ty biomarkery těch mozkových funkcí a dostanou se dále. And the third is skills. It is really important in arts. We're building skills. We're building creative skills, which are part of resilience. We're building emotional skills. So the third area is identifying the different kinds of skills. Takže další oblast, a třetí, je třeba vyhodnocování a naučení se všech možných technik. Vlastně učíme se rozvíjet mnohem více všech možných technik, které jsou schopni aplikovat a dovedností ve svém životě pro svůj rozvoj. So now we're bringing things forward that encompass the recognized forms of music therapy that I spoke about, but now also have ways to integrate different methods of working with the arts inside of a model that can tell you how valuable Takže they je to are. o tom vlastně nejprve rozpoznat ty možnosti, uvědomit si, jaké ty, řekněme, hudební techniky, které máme, ale také mají tu důležitou zásadní integrativní schopnost propojovat vzájemně v té interakci, aby to přinášelo ten výsledek, který chceme. Okay. So this is a system in which we've brought together the different modalities and a system through which we engage mental health companies, artists, galleries, organizations. Takže to, co máme systém, který se snaží propojovat různé způsoby jako galerie, firmy, korporáty, ale i vlastně, what was the first one? Mental health? Mental health Jo, organizations. takže organizace zabývající se mentálním zdravím. So people looking at, in a simple way, taking complex science, but making it really simple of what area do you want to work on. Takže víceméně se snažíme, řekněme, zjednodušit velmi komplexní vědu a použít ji velmi jednoduchým způsobem pro naši aplikaci. So in brain, we have early brain development, which can apply to mental health charities, but also nurseries and schools. Takže třeba v případě té oblasti toho mozku, tak jsme schopni zapojit mozková vývoj, vlastně výzkum zapojující se pro mozek, ale také třeba sestry nebo takovou tu nižší lékařskou funkci těch terapeutů a pečovatelů a organizací různé charity a další spolky.
And under mind, for example, we have mood music. We know there are companies like Spotify that are trying to work with mood music, but what can we do to make it more effective, more impactful? Takže to, co je v oblasti mind mysli, tak je to třeba řada firm, které se zabývají různým typem hudby ovlivňující vaši náladu. Jo? Je jich tady velká řada a lze to nastavit přesně pro ten účel, který my chceme. In the body area, we can work, for example, at a gym to help people improve the movement or functioning of a certain area. A v případě těla, tak třeba je to v případě posilovny, že jsme schopni podpořit určitý rozvoj určitých částí těla třeba. A pohybu také s tím spojeným. Or, for example, working with a combination of dance and somatics, that's a practice that can build somebody's capacities and everyday resilience. Takže je to kombinace třeba pohybu a somatické zkušenosti, také, aby to mohla být každodenní nějaká praxe daného člověka. So what the system does is it takes things that are, let's say, working on a serious issue, which can be a serious neurological condition, or some way that a person is just engaging with music and making that more effective and impactful. Takže může to být tak, že no já jsem se teď ztratila, mě začíná rušit ta hudba, co je tady v tom pozadí. Can you tell it one more time because I got confused with your sounds and the music. That's okay. Tak asi jsem byla experiment momentálně nějakého hudebního pokusu. I feel like under the testing of the music instruments. Sorry. The sound is coming from A teď jsem nevěděla, jestli I didn't know if it's part of our presentation as well. Could you repeat the last one? So we're finding a way to work with things that are strongly in the therapeutic domain, Takže like je to working on a otázka neurological condition. pracovat třeba na neurologických podmínkách, aby to bylo současně velmi toho terapeutického spektra. As well as musical engagement, for example, just with mood music, but how do we make that more impactful and Zapojit effective? ten hudební složky, třeba ta hudba speciálně pro určitou náladu, ale aby to bylo více efektivně, více účinné. And this is really important because what we're trying to do is we're trying to bring the therapeutic aspect of music and arts into more settings, so the level of therapeutic intensity, we can modulate it and we can work in Takže diverse to, co se settings. snažíme vlastně zapojit jak tu hudební složku, ale mnohem více do toho terapeutického setupu, aby to bylo specificky konkrétní, zaměřené na určitou oblast, která je schopna pak podpořit ten terapeutický přesah, ale propojit to s těma hudebníma složkama výrazně více. Okay. So the way we work in terms of what we're developing things that are digital Takže and vyvíjeme interactive. Takže interaktivní a digitální vlastně nástroje. The digital world definitely has its limitations, it also has its dangers, but it also has unique opportunities. Řekněme, ten digitální svět má svá omezení, má to své nebezpečí, ale taky to nabízí jedinečné možnosti, které jsou nám k dispozici. So traditional music therapies have not really been digitized, and that also means that you're limited by who can you access in your area. Takže ty hudební klasické terapeutické složky nebyly digitalizovány, takže pak tam je omezený vlastně přesah, koho tím můžete oslovit a také kdo s tím je schopen pracovat. But also we want to look at what's happening in the digital immersive content. My se chceme podívat i na ten digitální obsah a jak to může být propojeno. And how can that be made more therapeutic? A jak to může být naopak přesunuto více do toho terapeutické oblasti. So in the UK, there's been a problem in early years. A v Anglii byl tam problém před několika lety, nebo v těch raných letech. The vocabulary is like 15% less. A řekněme, je tam menší, řekněme, jazyk. You mean the vocabulary? Jo, takže je tam omezenější slovní zásoba a kapacita. There's a lot of behavioral problems and attention problems, not sitting still. Takže je tam spoustu takových těch poruch chování, neschopnost sedět v klidu a všechny možné takové ty klasické projevy nezbedného chování, bychom to nazvali. And you know, some can't even go to the bathroom. They don't have basic self-care skills. A některé ty děti třeba nemají ty základní hygienické návyky spojené třeba jítí sítím na záchod.
And a lot of times for the different problems you need to go see a specialist. A obvykle pro některý konkrétní problém musíte navštívit specialistu. So the government said, what can you do, what can you create that can reach as many people as possible, but without a doctor? Takže vláda řekla, jak můžeme, řekněme, obsáhnout nebo oslovit co největší masu lidí, masu problémů, aniž byste museli navštívit lékaře nebo někoho certifikovaného. So this is an example of what we did for that specific project. Takže tohle je příklad toho, co jsme udělali pro tento konkrétní příklad. And it was very interesting because as soon as we went digital, the parents just dropped the screen in front of the child and we said, no, that's not actually how we work. A víceméně, jakmile jsme to udělali digitálně, tak to dopadlo tak, že rodiče před to dítě strčili tu obrazovčičku a měli pocit, že tím to jako pro ně končí. A my řekli, ne, takhle to nefunguje. And that's why I said that we show the picture of the parent and the child together because the digital product is actually showing activities that you do together. A takže to, proč tam je to dítě a ten rodič, je to, že vlastně je to o tom, aby rodič a dítě byli společně v té aktivitě. So we worked with child development specialists. Takže pracujeme s pracovníky, specialisty pro dětský vývoj. And a method for music and movement in early brain development that had been very, very good, happening from very many years, but never digital. Ale vlastně je tam pak ta složka pohyb a hudba, což je oblast, která byla rozvíjena a používána pro ta raná vývojová stádia mnoho a mnoho let, ale vlastně nikdy se nedostala do té digitální podoby a formy. So this involves a fairy tale and characters that they meet in the fairy tale that teach them different things. Takže my používáme svět pohádek a pohádkových bytostí, které ty děti učí nějaké dovednosti. And each fairy tale is also age specific. So there's one for 3, 4, 5, 6 because different things are happening in the brain at different ages. A taky máme to podle různých věkových kategorií. 3, 5 a 8 let a je na to použita jiná pohádka, protože každá ta věková kategorie je schopna pojmout jiné vývojové stádium a prošla s jiným vývojovým stádiem. And what we're looking to do is simulate things that should be happening in that child's development. A vlastně to, co my simulujeme, co by se mělo odehrát v tom dětském vývojovém věku, čím by si mělo projít. So when the animal character teaches them a movement or they're learning to develop a certain part of speech, it looks at what should happen in that age, in that child's brain during that age, and it's simulating and making them do those activities. Takže je to o tom, že jestliže to zvířátko třeba napodobuje nějaký pohyb, nebo je to učí nějaký mentální nebo vývojový řečový stav, tak je to o tom, že to dítě si tím projde a naučí se, aby pochopilo, že v tomhle, nebo je to o tom, v tomhle věku se mám naučit pochopit a osvojit si tyto dovednosti. So the way that this works as an ecosystem is that it's very easy, 15-minute activities. You do them with your parent. It can be row your boat. It can be climb, like a dog. And so that to do these movements and to do these things that should be happening in your development. Takže je to vlastně, jsou to bloky, nebo je to nastaveno na délku 15 minut, abyste během těch 15 minut prošli určitým návykem určitého pohybu nebo určitým návykem mental development? Brain development. Takže mozkového vývoje toho, co se za tu dobu má odehrát. And then it also works in tandem with pediatricians. A bylo tam ještě taky to, že třeba když se máte naučit přetahovat nebo něco takového a je to propojeno i s vaším pediatrem nebo s dětským lékařem. Because some of the activities sometimes the child will struggle to do, like crawl on all fours while speaking the words of the song. Takže je to třeba o tom, jestliže dítě má lézt po čtyřech a současně třeba si zpívat nějakou písničku nebo říkat nějakou říkanku. So for the more advanced therapeutic activities, they can work with their pediatrician. Takže třeba řekněme pro ty náročnější vývojové prvky je o tom, že je to spolupráce i s pediatrem, který tomu dohlíží nebo je přítomen. So they have things that they can do at home that are fun activities that are really working on themselves, and then they also have a way for the things that
require more doctor supervision to do those and to work on the things because they're standing out. Takže je to o tom, že máte část, kterou můžete zvládnout doma s rodičem, která je zábavnou formou, je to o tom si to užít a prožít, a pak je tam i ta část, kde je zapojen ten dětský lékař, který dohlíží víc, řekněme, na tu sofistikovanější formu toho, co by se to dítě mělo naučit a čím si v tím vývoji má projít. A on je jako jakýsi garant toho obsahu třeba. And this is also a fairy tale and a story. So we have places, we have a gallery in March where it's an immersive version of that story. So like immersively engaging with more of the characters, but they already know the songs, so it's easy to participate. Takže je to taky svět pohádek nebo toho kouzelného dětského světa a je to zapojení třeba všech možných různých písniček a tím, že oni už ten pohádkový svět nebo ten charakter, tu postavu, se kterou se identifikují, znají, tak je to i ve formě třeba toho zpěvu, kdy oni vlastně jsou zapojeni v té říkance nebo v tom zpívání té písničky. So we're very much looking at entertainment turning into what we call weltertainment, so wellness entertainment. Takže je to něco toho, to, co bychom nazvali zábavou, to je taková hezká anglická hříčka, se kterou se nějak vypořádám. Well-being je, když jako jste v rozkvětu nebo se vám daří. Takže aby to byl zábavný vývoj a rozkvět, bych to nazvala. And creating an ecosystem where everyone can play a role. What you do at home, what you do at your doctor, what you do when you go see a performance. A je to taky o tom vlastně vytvořit ten ekosystém takového toho, co děláme doma, co prožíváme doma, co se možná odehrává s tím lékařem, anebo co se odehrává někdy, jestliže jdeme za nějakou jinou formou zábavy ven. Because if we have such a deep, widespread mental health crisis, we need everybody involved in playing their roles. Protože jestliže ta mentální krize je takhle rozsáhlá, tak potřebujeme zapojit víceméně všechny ty oblasti, aby byly pokryté celé to spektrum toho vlastně našeho života nebo jejich. And what I saw was needed was just a method to take content and adapt it and make it effective. To, co jsem viděla já, že potřebuji mít takovou metodu, která je schopna efektivně propojit a zapojit všechny ty oblasti. But also, like I mentioned before, measuring the outcomes. Taky být schopna měřit i ten výsledek, jak účinné to je. So for example, before and after this program, they take a neuromotor like brain screening assessment. Takže třeba před zapojením této metody tak je tam sken mozku, kdy vlastně se skenuje před tou aplikací nebo tou terapií a po ní. Traditionally, these kinds of assessments, you have to be a trained specialist to deliver it, but we took all the main markers and we made sure that it's okay for a parent to do it at home and completely understandable by the doctor. Takže obvykle předtím jste museli být jako vyškolený odborník na to. My jsme to zjednodušili a upravili ten postup a tu metodiku takým způsobem, že pokud rodič následuje ty konkrétní kroky, tak je schopen to vyhodnocení ten rodič udělat doma a vlastně zapsat to a zpracovat to způsobem, aby to pak bylo vyhodnotitelné. Yeah. So I think it's very important if we're going to use the arts to be aware of the effect that it's having in all different settings and create the system where people can then engage and then be able to see just how valuable a je to teda o tom být schopni použít to umění efektivním, využitelným způsobem, aby to vytvářelo ten efekt, který chceme, ale také to mělo tu hodnotu i těch výsledků, která byla třeba měřitelná. And this is one example of what we did in the brain area, but projects like this can be done in all the other areas that I mentioned. Takže tohle byl příklad toho, kdy my jsme zapojili pro tu oblast toho mozku, ale vlastně takovéhle nastavení nebo takovýhle design jsme schopni udělat pro jakoukoliv oblast, která má řadu využití. So we're thinking of this being like the music therapies of the future, and it has its challenges, but it also has its opportunities. My to vidíme jako hudební terapie budoucnosti, má to své výzvy, ale má to také svůj obrovský potenciál. So one of the challenges is working hybrid, which is like online, offline. Takže ty výzvy jsou takový ten hybrid mezi onlinem a offlinem. So for example, just the parents knowing that they don't drop the screen in front of the child. Takže je to o tom, že rodič ví, že to není o tom, že strčí obrazovku před dítě a tím to končí.
And also looking at the engagement, because if it's digital, they have to stay engaged. A to znamená, jestliže je to digitální, tak je o tom zůstat v tom zapojení, že musí být v tom aktivní, činní. We, for example, did a survey with parents before we created that program. If it's 30 minutes, would you do it? If it's 15 minutes, would you do it? And they said 15 minutes, we'll do it no more. Bylo to takové, že jsme si předtím udělali průzkum, jak velké ty aktivity by si byly ty rodiče schopni účastnit. Typu, bude-li to 30 minut, půjdete do toho, bude-li to 15 minut, půjdete do toho. Jasně se ukázalo, že 15 minut je takový limit, co ty rodiče jsou ochotní tomu absolvovat a do čeho se pustit. So then we looked at the therapeutic aspect of the program, how it works, and we said if they do it 15 minutes a day, 3 days a week, for 2 weeks each animal, we can get the result. Takže my jsme si pak řekli, dobře, budou-li schopni do toho 15 minut 3krát týdně po dobu 2 týdnů hrát roli nebo charakter, řekněme, nějaké to zvířátka nebo jeden ten učební blok, nebo co jsme naučí, dobře jsme schopni to udělat a může to fungovat. So we have these challenges, but we can ask questions about them and we can figure out, Takže má to své výzvy, nicméně můžeme se ptát řadu otázek a pak to různě uspůsobit, aby to bylo schopno fungovat. We also have digital limitations and obstacles. Taky máme digitální omezení a překážky, které je třeba překonat. Some technologies like VR, not everybody has it. Třeba ne každý má ty technologie k dispozici. Some also say people get irritated, it's not for everybody. Taky někoho to dráždí, rozčiluje, takže není to pro všechny. So we try to look very closely at what is the role that technology is playing? Do you need it? And is it inhibiting the therapy or is it helping it? Takže my se ptáme, jakou roli ta technologie hraje a je to o tom, že to potlačuje tu terapii nebo ji naopak posiluje nebo podporuje. For the early years program I showed you, we had a lot of interest around the animation, making the animation immersive, but when we did the assessment, we said we don't want them to be wearing it because they need to be moving, they need to be jumping, they need to be this. So it was just, short video demonstration. Takže třeba pro ty raný dětský věky, tak jsme nechtěli, aby ty děti měly třeba takové ty brýle nebo něco takového, protože to je to stádium, kde oni potřebují se hýbat, skákat, pohybovat, přetahovat, trénovat i tu motoriku, takže je to série nějakých velmi krátkých videí, která je doprovázaná i tou fyzickou aktivitou. The other one is working together with clinical treatment programs. A další je spolupráce s klinicky vyškoleným pracovníkem nebo terapeutem. On a different project, the doctors wanted to know what can you do in between sessions and after discharge so that they continue to stay well. Takže pak to bylo taky, že lékaři se ptali, co mohou udělat v mezičase nebo následně poté, co budou propuštěni, řekněme, z toho programu a co jsou schopni následně potom dělat. And if we want to work together with clinical treatment programs, we must get much, much better at measuring the outcomes. A jestliže by to mělo být zapojené v té klinické praxi, tak se musíme mnohem zlepšit víc v tom měřitelném výsledku, jaký je ten výsledek toho. And it doesn't have to be complicated, but just some qualitative thing alone doesn't work. Sometimes you have to use a clinical assessment so that the doctor understands a certain kind of symptom is really going down. Takže musí to být tak, jako aby i ty kliničtí pracovníci byli schopni na základě těch třeba analýz nebo toho, co získají během toho dotazování, schopni posoudit, že některé ty parametry, řekněme to onemocnění nebo něčeho, skutečně klesají, že tam dochází k posunu a zlepšení. So traditional music therapies, or let's say sort of community arts, haven't really used this. A třeba ty tradiční hudební terapeutické směry toto nikdy nevyužívaly. We have these challenges. They're a challenge, but it's not something that we can't overcome. Je to výzva, to je pravda, setkáváme se s tím, ale není to nic, co by se nedalo nějak překonat. And the opportunity that we have is that we are doing things that traditional therapies aren't doing. Takže to, co děláme, že děláme něco, co tradiční terapie nedělá. We can work from prevention to recovery. Takže můžeme pracovat od prevence do, řekněme, do sebeuzdravení nebo like the child brain development, which is very preventative towards addiction and trauma and Takže depression. V případě dětských vývojů je to o tom pokusit se zabránit jak té závislosti, it was addiction.
a depresím. Jak závislostím, tak depresím. So we have a very good preventive capacity. Takže máme velmi dobrou schopnost prevence. And we also have the capacity to build human potential, which is not just a therapy to make sure you're doing okay and you're not killing yourself, but we're actually building human capacity, brain capacity. Ale mnohem víc taky jsme schopni vybudovávat tu lidskou kapacitu, neomezit se jenom na ten faktor skvělý, takže se nezabiješ, to je dobrý, přežiješ, ale vybudovat naši vlastně tu rostoucí vývojovou schopnost vlastně rozvíjet se jako bytost. And I also believe it's very connected to what the previous speaker was talking about, that we're playing a role in evolution, in really changing the brain and building our... Víceméně věřím velmi tomu, co tady zmiňoval také doktor Horáček, že se to podílí na vlastně tom vývojovém stádiu lidstva nebo lidské bytosti, že i to je v tom zapojeno. So one big opportunity is to actually make an arts medicine program that is the same level and qualification as, for example, gestalt talking therapy for something. Čemu já věřím, že řekněme umění může skutečně se stát terapeutickou léčebnou metodou, která na stejné úrovni a na stejné hodnotě, jako má klasická mluvící terapie. Because if we do this with a really good method and use the same measures they have, as well as new ones, then we have the capacity to potentially enter the system as an official Takže pokud tohodle budeme schopni a vlastně dosáhneme, pokryjeme jak tu efektivitu, pokryjeme i tu terapeutickou složku, tak v čase budeme schopni dostat se na stejně měřitelnou úroveň těch klasických metod a dostat se do toho, řekněme, oficiálně uznávaného léčebného systému. And the last opportunity, which I find exciting as an artist, is the wellness entertainment. So entertainment that is also a tool for your human potential. A vlastně to, co já tam shledávám, tu poslední oblast ohromně zajímavou a neuvěřitelně velký potenciál, je vlastně ten rozvoj toho well-beingu, toho našeho rozkvětu, aby se nám dařilo, zkvétali jsme, kde tam je obrovský množství kreativní potenciál toho našeho vlastního rozkvětu a prospěchu. As separate to my company, as an artist, I'm working on another production, and it's a film, but the merchandise with the film is having you engage in parts of the story you didn't and doing things that jakoby další část, kde jsem zapojená jako umělec, to jde mimo jinou firmu, je to část filmu, který se připravuje a vlastně je to o tom, že částečně jste zapojeni a částečně obsahuje to, co všechno vlastně můžete dále ještě dělat a tvořit. So we have challenges, but my hope is that with a better method and system and measurements and a way to bring all the different actors together, we can really build a different paradigm. Takže o tom já věřím tomu. Jsou tam teda ty výzvy, ale pokud budeme schopni zvolit správnou metodiku, najít schopni taky to, jak to vyhodnocovat, co všechno do toho zapojit, jak to správně propojit a jakou roli, co v tom bude hrát, tak věřím, že jsme schopni mít efektivní nástroj, který je schopen mít velmi dobrý výsledek. And I believe all of you are part of it, because these are the actors on the new stage that I'm building. Takže já věřím tomu, že vy všichni jste, řekněme, herci tohodle, součástí tohodle projektu, protože každý z vás do toho má něco, co nabídnout. Spoustu věcí z tohodle se dá vzájemně propojit a využít a jsme všichni, řekněme, na jedné lodi. Yeah, so thank you very much. Díky moc. Great. Any questions? Otázky. Otázky? Máte někdo ještě otázky? Má Julene zkušenosti se zrakově postiženými dětmi? Do you have some experience with, let's say, eyesight handicapped children? They have some eyesight disabilities? Eyesight handicapped children? Yeah. Usually, if it's a case of one of the senses not working, you try to work on building the other capacities. And often you find in eyesight cases that their other senses are actually quite high.
and they have good internal, we start to work with the more emotional and cognitive capacity. Takže obvykle to tak bývá, že jestliže jeden z těch smyslů je postižen, tak ty další jsou rozvinutější, takže se snažíme posílit a zahrnout. Takže je to jak ta emoční, tak i senzorická ta složka a rozvíjet u nich toto. Yeah. Yeah. Já jsem se chtěla zeptat, jestli jako druhé muziky, Which kind of music you are using that, or which kind of is it music which is composed directly for these programs, or it's something I don't know from classic style, or you do it, or let's say folk music, for example. Okay, good question. To je dobrá otázka. So for the child development program, that was composed specific for that program, for that kind of music, for that kind of movement, for the kind of rhythm Takže v případě těch dětských programů to byla konkrétně složená, navržená hudba pro to vývojové stádium a pro ten pohybový vývoj, který se tam měl naučit a který se tam měl rozvinout. For example, with the mood music, pro tu hudbu, která podporuje určitou náladu, we can take any type of music and profile its qualities. Takže jsme schopni vzít jakoukoliv hudbu a pracovat s tím hudebním profilem. For example, in neurologic therapy. Takže pro neurologické terapie. You can use a music, for example, it'll say it just needs a certain BPM, a certain type of quality. Takže potřebujete vyselektujete si z toho určitý hudební frekvenční rozsah třeba. Or for example, with Alzheimer's, we want to use music that was most relevant to their life. Takže třeba v případě pacientů s Alzheimerem, tak vybereme takovou hudební složku nebo hudební část, která měla, nebo co bylo to nejdůležitější období jejich života třeba, nebo kde to mělo ten silný otisk. So it depends on the program how we select it. Takže záleží vlastně na programu, nebo čeho se to týká, tak podle toho volíme hudbu. Good question. To má dobrá otázka. There is one more. Yeah, máme čas, we have time. Nemáte, Julene, zkušenost osobní, nebo neznáte někoho z vašeho okolí, kdo by používal didgeridoo? Do you know someone or from your environment, from your experience, who is using the didgeridoo drum or didgeridoo? Didgeridoo. Do you know that? Australian didgeridoo. I don't know personally, but I know that as an instrument has a lot of benefits from its timbre, so I could say contexts in which it would be valuable. Takže neznám osobně, ale dokážu si představit určitý kontext, kde by to mělo tu hodnotu. A tam se ještě nezmínila ty lidovky, že jo? Yeah, there was also the question she was asking if you are using some folk music, for example, or traditional music. You can always look at any traditional music because sometimes it's best to work with the music that is most meaningful to that person. Takže je to taky jedna z těch možností, protože záleží na to, co to je nebo co se řeší, protože někdy pro někoho je to přesně ten druh hudby, který pro někoho má ten, řekněme, největší dopad třeba, nebo rozsah. And there is some interesting studies on folk music in terms of the benefits to enhancing certain brain waves or timbres that we don't have as often in other forms of music. Takže třeba jsou i skutečně velmi zajímavé studie, které popisují dopad nebo vliv těch lidovek nebo tohohle druhu hudby na určitý třeba hudební rozsah a i pro ty mozkové funkce, které jsou schopni ovlivňovat. So it actually becomes an opportunity for these genres of music, classical music, because they have a lot of benefits and unrecognized benefits. Takže řekněme, jak klasika nebo ten druh hudby má ještě, řekněme, velký nerozpoznaný potenciál nebo benefity pro naše zdraví nebo pro náš rozkvět. Yeah. Thank you so much. Díky moc.